eterno e super città. Sono venuto d'Italia sempre solo per questa città. Volevo cantare una canzone, si chiama Con te partirò. Prosím vás, protejte si, nehovořím plynulý italsky, dovolím se přeložit. Mister říká, že tuhle dnešní akci vidí dobře, že se mu tady hrozně líbí, že ještě nikdy neměl tu možnost vystupovat na akci, kde je tolik krásných lidí a rád by vám něco zaspíval. Silencio, soustředění. Přátelé, teď bych vás potřeboval poprosit o absolutní klid, protože mistr se potřebuje soustředit na výkon a v mistrovi se teď odehrávají neuvěřitelné vnitřní umělecké procesy. Dokonce já už jeden z těch procesů cítím, pardon. Přátelé, poprosím o absolutní klid, prosím, vy co kouříte, kuřte potichu. Děkuji. Raconte par ti bo paesi sia te babu ira do di sia do do de ti tiamo ti raconte par ti bo